Další den v téhle blbý apokalypse. Kdy už to skončí? No jo. Další a další den. Zase večer. No jo. Vypadá to, že se budu muset jít podívat dolů. Otevřel jsem dveře. Kdo mi to dobrá zales? Haló? Do něj. Vojáky nemám rád. Asi bych si měl vyspat. No jo. Za dalším dnem. Další den je krásné a no jo. Když neskočit. Ne. Au. Trochu tam ale. Probouchnu to. Nejfem. Já bych šel tady odbrousit o dřevo. Ale je odbrousený. No nic. Přišel jsem voják. Asi bych neměl, aby mě viděl. Tak rychle. Měřit. Pal. To mě teda zachránilo. No nic. Tak jdeme se projít dalším městem. Ale nesnáším tmí louky. Aspoň, že mám nějaký ten, co to je, nevím ani. Co to je? Je loď? Střelím jí do plachty. No, bych měl prosekat se tady tím listím. Jau! Moje noha. Auva. Jo, moje noha. Co? Stůj! Stůj a ani se nehni. Stůj! Dobrý. Kolik tam vést? No nic. To nedám. Nebo bych to mohl vylézt možná. Tady je nějaký průchod divný. Jde vyrazit. Dobrý. Nic. Vlečení mám. Kouknu se, jak vypadám. Dobře. To vybavení mi neuškodí. Slyším nějaký rány, takový bum. To probiju. Sakra. Tohle je divný.
tam. Ale přece nikdo nebyl. A do prčic tady někdo přeskočil. Nic novýho. To je škoda. Kdyby jsem tak našel auto, by se mohl odjet. Dobře bych mohl odjet, protože, ale kdyby tam byl benzín, kdyby tam nebyl benzín, tam tak jsem nahranej. Ale co to je? To je, co to? Nějaký, no. Děláš. Počkej, neříkal náhodou Jirka, že jde na to, tam nahoru. Spadl jsem do vody. Kouknu se tam daleko, hledám, jestli tam nahoře nějak, co to je. Není nikde. No, tady to tam, takže ještě snajperkou a myslím, že tam někdo není. Tam asi někdo podle mě není. Ne, se nechci moc namáčet, protože když se namáčím, tak pak mi to mi nevylezu. A do prdele. Já jsem hodně v prdeli. Fuj. Ale lepší. Netrefuju se. Přesná tref. Stůj. Dobrý. Co to je? Nic. To je divný. Někdo tam jde. To tady nejel tak objevujou. Přestřelka. Do nich. Sakra. Nemůžu se do nich trefit, on se to vyhýbají. Kdyby vyhýbali kulkám, co jim je? Pojď. Teď, dobře. A tohle si beru. Ne, teď si byl. To je divný, protože by měli rukojmí. No, samozřejmě, že oni rukojmí mají. No jo, no. Tak další týden.